To je nápad. Volen zgrad 2 šimakaze. To je vtipné. Teďka mám kohy, proč jsi vzal šimakaze taky? Ať se nenudím. Teďka jsem si vzal vrzy, jo. Jsem to zařídil, aby tam byla ani letadlovka, vidíš to? To je zajímavý, já si beru furt dědečka, co letadlovka vezme kohy a není letadlovka. Kohy, to je ten... cheater. Dobro. Kohy, to pojedeme asi každý na jednu stranu, ne? Ne, půjdeme spolu. Jako fakt? Ale tak Ačko, jo? OK? Kohy? Na celičku to toho rozseká ten, jak se jmenuje, Groževoj. Počkej, ty jdeš do Bčka? Ne, jdem do Ačka. No on až teraz došiel, vieš, lebo nepravidelne ešte po Facebookoch, po fórach, po Discordoch, to on vždy, keď dojde do hry, to už všetci dávno hrajú. Jeho vlastne on vždycky hľadá tú špínu na ostatní. Aha. Tu ale kamože slaví narozeniny a tam udeli takovú bezblbovú fotku, vole. Ja si vyfotím svůj anál, můžeš mu to poslat. Ja nikomu nechcú. Bohy, ale ty nejdeš k Ačku. Halo? Jo, jedu, dívej. Jo? Od kdy je Ačko uprostřed? Verfikter, Hausnupen, Zernik, čo? Potičák? No, chceš můj anal? Ty furt říkáš, že pošleš fotku a ještě z ní neposlal, takže pochybuji, že bys poslal s anal. Já čekám na pořádný sluníčko, aby se mohl vyblejstnout, aby ten anal vynikl. Víte, já jsem, že když pošleš fotku analu, tak tě pak identifikujem. Ale u koho bych tomu i věřil. Myslíš, že... Ale už je něco v kepi. Jde na pánu smoke? Asi ne, vy. Víš, co je zajímavý? Že jejich lodě všechny obsazujou všechny tři kepy. Naše lodě? Ani piču. Kohy, už tam není, na tebe kliká. Ty vole, to se nedá. Baltimor Čupajev. Pičo, dvakrát Grožovoj, s tím se nechceš potkat. No to vím, že ne, no. Ještě když máš Šimu. Very idiot team, právě začala hra. Ty oni všichni jenom na jeden cap jako my. No tak to je konečná, ale. Já myslel, že ten Grožovoj je pod radarem, proto jsem si dal smoke, do piči. Zase něco posral. Potižák není, či si z toho všiml, ale vlevo máš teďka výpis, kdo kdy zapne radar, jako. Ale dobré, my jsme byli na středu, už jsme poznali Ačko, jsme nejblíž, jak to jinde. Dobré, a ten zbytek jako co? Jako proč tu jedou, vole? Já to nechápu, proč jedou všichni sem. Já to nechápu, prostě to je banda idiotských idiotů. Postupne to treba zabíjať. No však jo, booster je tam, ale kde je? Baltimore je na vrchu, dedečko je stejně dál, takže to capnem a kočtěk může konečně vyjet z toho skaly a je to něco blíž a jdem je torpit, vole. Tam posílat koberce trendova.
Jako ten Grožovoj, že není schopný mi pomoct na Bčku, za to já nemůžu, vole. Tak jdeme, pánové, jdeme to torpit. Smoke náhodou jeden z vás dvoch? Nemám, za minutu. Zdej se jo, tu dám, ale musíš si do něho vjet, vole, jako já tam nepojedu jako k tobě. A do toho Bčka nejedu, protože tam je Worcester. Tak oni můžu dělat tam se... Tam jsou ale radary, já jsem jakože... Jedu k tomu Bčku, protože tady to s těma čurákama to nejde. Já už k tobě jedu, Blacku, na ten smoke. Jedu k Bčku. Jinak Čapajev je bez radaru. Bože můj, s takovýma zmrdama tu hrou, tady to prostě ten pleb. Sraci zmrdady. To jsou čuráky. Blacku, najít si do toho pouští. Já nemám ani reportu, já tady normálně protorpím své vlastní, všechny. Však je klidně, vytorpí. Protože tohle to není normální, tohle no to je Grožovoj, podívejte se na to Grožovoj, co dělá ty vole, on je zabité v kamarádce. Jak ale neměl by si takhle nadávat, ty říkal, že nehraješ na staty, že to hraješ pro tu grafiku. Vole, ty prasné vole, čurák z toho. Ježišmarja. Ať to by si musel vidět. Sochyně, to Izumo, fokusuj, co to vleze, on se určitě opraví. On už mal opravený, hodil do mě. Jo, tak to mi bude fladovat. On dostal další. Moga mi posílá torpeda přeze mě, ty píč. Hej Grožovoj, hej vpravo, Blacku, halo. Vidíte ho někdo? Tady tohle. Tak se ho zbavte, abych mohl jít do toho Bčka. Počičák, ty máš full HPčka, pičo, já tady jsem rozfokusovaný a já se ho mám, ještě mám po něm střílet, si děláš strandu, ne vole. Já jdu do Bčka, vole. Jinak to jako projdeme. V piči. Já jsem to hlasil. Já jsem mrtvej. Vod. Tu záda. Ne, bitrovky hrajou poslední černoky větší kokotí, to je... Ježíš, mu došel ten rad, já jsem tak šťastný. Tohle to bylo skonaně. Já bych rád do toho Bčka. Ty vole, tak tu jeď na růžek a kepni to na růžku, nežimaria, ty vole. Na radar z Donského, super. Počičak. Snažím se. Už hoří, jo? Střílej ho, co to vleze. Já odjíždím, co to jde. Ej, nejezdí tam hlavně za ním, jo? Neboj. Tam pošlu, piče. Já tam taky pošlu torpeda, můžu? Jo, pošli jej, ale... A o minutu později, Kočičák prostě tam jezdil. Ne. Kouví jsme tak od sebe, že ne, ale to aspoň... Já jdu odal od všech, vole.
to věděl, že prostě ještě ten booster zabije Mogamku vážně. Hej, to dedečko, super, druhé dedečko ničivý. OK. Dobré, už nemáš žádné dedečko. Je kočičák bacha, na prdeli máš vůstra. Když pičová magie ho jebne jednou a je konec. Hej, označte někdo toho Čapajeva. Ten bude, to je problém, vole. OK, už to je dál. Já jsem tady v bitvě zahrál píče zase, ale tady nic nebylo, jakoby. Ale kvičil jsem na jedničku, takže v pohodě. Jako já nevím, ty vole. Vajáš, vajáš. Čapájev, Čapájev. Čapájev to zapl. Čapájev. Začnu couvat. Netrefil. Sakra, už střílí, všiml si to. A je po mně. Není. Ještě mi to. Ne, Leon! Dobře, tak si snížím ještě HPčka. Kokos, normálně jsem zapotený až na ušách do piči z tejto hry. Jo, já taky 11 900, jsem zapocený. 117 000 dva ničivé údery, dvakrát do... Já jsem prostě se dostal do vhodné situace. Takže jako... Za mě dobrý. Ale luxusně jsem tady kvičel, takže aspoň tak. Tady ta hra je trapná. Jo, psi piči, tak to tak kurva! Máš dobitý torpeda, ne? No to se jdu podívat, kdo vyhraje torpeda, jestli kočičák, aaa. No, vidíš. No, vidíš. Uf. Ty dáš zau. Report, dej to tomu Grožovi, ten si to zaslouží, vole. No a teraz Vira potřebuje asi polovicu týmu po tejto hre. Jako rád by som ukázal aj že táto ľudička má aj torpeda, ale jako asi sa k tomu nedostanem. Minúte kompletne všetky healy. Kohy? Ty svině jedna. To? Prej, jdu sa na to podívat, kdo vyhraje. Kurva. Ocho, já jsem měl z toho poza ostrova a on tam na 4 km. Dobře. Ale tak to jsi musel čekat, když na minimapě byl spotnutý. Ale já jsem čekal, že pojede víc nahoru, že tam někde je. Já jsem čekal, že pojede víc nahoru, že si ho půjdu protorpit a on jako se rozhodl, že jako že ne. No. Ty máš RPF-ko, ne, na té lodi, nebo nemáš? No mám RPF-ko. To zřešíš, bro. To zvědět, kde je, ne? No nečekal jsem, že bude takhle blízko, to bylo blízké setkání. Ale jakože můžem ti povedat, že ten Smolensk s tím Smolkom to je... Jako musí dostat prostě nerf, nemůže dostat takto. Dostřel mu nerf, no dobré. Ale tak to už mu ho nerfli. Lidi se zlepšují, co se týče dostřelu. Jako, hoši, já nechci mít zlý, ale já mám skoro 2 kila a mám 4 kily. Jako... No dobré, ale my jsme tě smokovali, kdyby jsme tě nezasmokovali. My jsme tě? Jeden smok jsi mi dal, halo. No dobré, jeden využitý dobrý smok, vole. Já mám 50 000 a jsem třetí. A kolik jsi nafarmil z toho smoku, no? Hej, tohle to se dá použít jako videjko obleku, nebo ne? Toto se dá použít jako videjko. Super, protože já jsem na třetím místě. A vy jste, za sebou. Ale jakože nic zlom, ale presně vidíš, co byl náš tým. 800, 800, 800, 900, ledva tisícka po výhre, 1059, to je jako... To je všetko to, čo došlo z opačnej strany mapy, to je nič, idem nakomentovať ešte, čo to mám parametre a ty vole, normálne z domací rozdychávačku, aspoň pri tom, fú, tábl. Dobrož, toto bola jedna z takých tých hier, čo ste sami videli, akože keď vám ten tým zdrhne z druhej strany na druhu. Každopádne, ako som spomínal v tom videu, ten Smolensk je proste v súčasnej podobe, vzhľadom aj na to, že to ešte má aj torpeda na 8 km, fakt silné. Je to v podstate 684 granátov, 19 ohňov, 82 000 skoro damage len ohňami. Tie hečka celkovo 113 000 damage, oni celkovo same o sebe sú proste silné tie hečka. Tie ohne fakt zapaluje to hodne dobre.
Aj keď možno ten pomer tých strel s tými hečkami není až taký, ale každopádne ten spolen v súčasnej podobe, ja si myslím, že to bude vec, ktorú chcete vymať v prístave a nechcete, aby to vám zútočilo, pretože 130 mm kanóny, 4-sekundový reload, 2600 je na APčko, to keď vidíte vpredu tie kanóny, to sú štvorčatá doslova, to sú 4x4, to je 16 diel 130-kových, HPček máte síce 32-400, nej tam HP perk použiť na kapitánovi, lebo akože tam fakt by nemusí. Každopádne je to presne urobené s hievečkami, to má torpeda 8 km obrané, pretože spod máte na 10. Dostrel je 16, ďaka použitiu práve pokročilo streleckého, tak je tam 19,2, to je proste šialenosť. 36 uzlov, ono to úplne nestačí 36,8, pretože v podstate máte smoučik. A vec je, že nemám použitého superintendanta, to znamená smoukov by ste mali maximálne 3, v prípade superintendanta to isté healu 4, 4x baráž, fakt je to hodne dobrá kombinácia, a dokonca tak tieto použité aj z úpravu žízení, hej, ten vyšší dostrel a dá sa to prehodiť, to znamená tam dá sa aj skrátiť ten ako keby úprava hlavne batérie, ale lepšie ten dostrel, pretože predsa len tie diela sú fakt silné. Dokonca tej 130-ky v prípade, že keby bolo trošku viacej času a ten Bismarck tak ako sa točil bučkem, prípadne ten Jambard pokračoval rovno, tak pri prebití APček by ste ich rozobrali fakt na salvy za 5 až 8 tisíc na jednu salvo APčkami do boku, to sú to proste rozoberete akokoľvek bitevku cez nadstavby rýchlejšie ako na stene druhýkrát vystreliť, to je proste ako, je to šialené no. Každopádne, ako hral som si cez opäť divíziu, je to pravda, ale videli ste, že sme mali sami vlastne problém niečo poťahať? Pardon. To je keď nahrávaš video a niekto ti volá. Dobre, takto nejak to vyzerá v podstate, akože ten Smolensk, k tomu až není veľmi možno čo dodať ďalej na záver. Ako pokiaľ sa podarí hra, samozrejme damage dealer je to brutálny. Je to OP, asi to dostane, už to dostalo počas tých testov, už to dostal nerf, bol znižený dostrel, bol znižený reload, takže v prípade, že takýmto spôsobom to bude pokračovať, ale tak bohvie, či náhodou nebudeme robiť ďalšiu verziu videa, pretože zatiaľ to vyzerá na hodne, hodne silnú lodičku, každopádne lodička je ruská, takže možno práve kvôli tomu je taká trošku viacej prebústená ako iné národy a iné lodičky. Dizajnovo pekná, tam sa tomu nemá čo vytknúť. Tak toľko to ľudia, Smolensk v mojom podaní. Vidíme sa pri nejakom, počujeme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.